Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Drama z podhorské vesnice obsazené nacisty. Úsměvný pohled do tříd jedné základní školy. Nebo rodinnou komedii o velkém dětském přání. Člověk na mostě, bota jménem Melichar, nebo táto sežení štěně. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.